Když Augustus vydal nařízení na sepsání lidu po světě, na jeho římské planetě, do Betléma, města Davidova, zapsat se šel Josef s Marií, tam do rána se ukryjí. Záře z nebes, světe rozjasní tě, až Marie dnes porodí dítě. Když není pro ně místo pod střechou, v jeslích spí v seně před poutí nelehkou. V krajině té pastýřové stáda nehlídají, jeslím spěchají, o té zprávě zpívají. Anděl Páně a zástup nebeský Boha chválí, ať na zemi je mezi lidmi pokoje. Záře z nebes, světe rozjasní tě, až Marie dnes porodí dítě. Když není pro ně místo pod střechou, v jeslích spí v seně před poutí nelehkou. Pep, pep, pep.